Ahoj, děti. Jsme na straně 15, nadepsané A15, a pokračujeme druhým cvičením. Tak, tady jsou jenom piktogramy v zadání. Pokuste se je přečíst. Ano, uh -huh, správně. Prohlížej a nakresli. Tak, prohlížet, budeme tady ty ciferníky a kreslit. Jo, všude jsou velké ručičky směřující nahoru, čili všechny ciferníky ukazují celou hodinu, ale chybí nám tady malé ručičky, které, ano, Matýsek tady doplňuje, malou ručičku u zadání 4 hodiny, takže my je budeme domalovávat. Takže jak to bude? Tady máme 4 hodiny, to už Matýsek dodělal. Velká ručička nahoru, ta tam byla a malá ukazuje přesně na tu tečku, která je u té čtyřky. No a my budeme pokračovat s tou jedenáctkou. Takže velká ručička je tam, kde má být a malá ručička bude ukazovat a já si trošku pomohu takovým nástrojem, abych přesně trefoval ten směr na tu tečku u jedenáctky, protože je jedenáct hodin. Tak, další, třináct hodin, no jo, třináct hodin, ale tady vidím jenom číslo do 12. Takže třináct hodin, to je, když je jedna hodina odpoledne, dvanáct, třináct, takže tato ručička bude ukazovat sem na jedničku, protože to je odpoledne a to je 13 hodin a to ukazuje stejně. Tak a já jsem to neudělal moc hezky, mě se klepala ruka, takže si vemu tady takhle. Výborně, tohle už je lepší. No a mělo by to směřovat přesně na tu tečku. Pokračujeme dál. 10 hodin, tak to je jasné. Desítka tady je. A malá ručička přesně na tu desítku. Tak. No a já jsem udělal polovinu cvičení a druhou zkusíte vy. Takže prosím, přerušte si video, ořežte si tu červenou pastelku a domalujte malé ručičky, ale aby to opravdu směřovalo na tu tečku u té číslice. Tak prosím, přerušte video, za chvíli porovnáme řešení. Tak dalo to trošku práce, že jo? Když to vypadá jednoduše. Tak 9 hodin. Malá ručička ukazuje na devítku. A pozor, 15 hodin. No, jak jste to udělali? 13, 14, 15. Ano, 15 hodin. To jsou 3 hodiny odpoledne. Takže na trojku. Ukazuje malá ručička 7 hodin, je tady dolů, na sedmičku a 12 hodin. To vlastně není vidět. To se takhle trošku překryje. Máte také tak? Já to tady ještě ukážu na tomhle řešení. A to řešení odpovídá našemu řešení. Takže známe hodiny, aspoň do 15. Zlepšili jsme se. Skvělá práce. To mám radost.